Letos v červenci uplyne 20 let od doby, kdy naši republiku postihly velké povodně. Takzvaná stoletá voda tehdy zasáhla hlavně Moravu a nevyhnula se ani Zlínskému kraji. Ničivou sílu vodního živlu, ale také solidaritu lidí chce kraj připomenout fotografickou výstavou. My bychom chtěli na krajském úřadě tuto událost připomenout výstavou fotografií, které by byly vyvěšeny na panelech v 16. patře u kavárny. Dokumentární expozice ale bude mít jednu zvláštnost. Historické snímky si chtějí organizátoři vypůjčit od lidí, kteří dramatické chvíle zachytili svými fotoaparáty a pomohou tak výstavu zrealizovat. Chtěli bychom požádat právě obyvatele Zlínského kraje, kteří mají jakoukoliv fotodokumentaci z tohoto roku, čili z roku 1997, aby nám tyto fotografie zaslali na adresu krajského úřadu, respektive tiskového oddělení, nebo je taky naskenovali a poslali elektronicky na adresu povodně@kr.zlinsky.cz. Vybrané fotografie si pak může veřejnost prohlédnout na začátku července. Na slavnostní zahájení kraj samozřejmě pozve všechny, kteří svými snímky k výstavě přispěli. Podobný nápad měli i ve Slováckém muzeu v Uherském Hradišti, kde materiály o povodních shromažďuje historička Blanka Rašticová.